Krásný den všem, vítám vás u nového videa a dneska si upečeme ten Bounty Dort ve fit verzi. Blíží se nám Valentín a proto jsem se rozhodla tento recept udělat tematicky ve tvaru srdce. Na korpus budeme potřebovat 60 g cukru nebo libovolného sladidla, 80 g bezlepkové mouky a lžíci kypřícího prášku, 30 g holandského kakaa, 30 ml oleje a 4 vejce. Ještě bych ráda dodala, že pokud tohle video sleduje někdo, kdo nedrží bezlepkovou dietu, tak můžete bezlepkovou mouku nahradit normálně polohrubou. Jako první si vyšleháme sníh z bílku. Potom v jiném míse smícháme všechny ostatní ingredience. A nakonec do směsi přimícháme i sníh z bílku. Připravíme si formu, já jsem ji vymazala olejem. Pak nalijeme těsto do formy a pečeme na 150 stupňů zhruba 20 minut. Mezitím, co se nám peče korpus, si můžeme připravit tvarohovou náplň. Budeme na ní potřebovat 500 g tvarohu, 40 g cukru nebo libovolného sladidla, 40 g kokosu a 30 g proteinového prášku. Ten můžete přidávat, ale nemusíte. Všechny tyto ingredience pak smícháme a dáme vychladit do lednice. A jako poslední vrstvu si připravíme polevu. Roztopíme 60 g hořké čokolády, 10 g másla a lžíci mléka. Potom, co se nám upeče korpus a pořádně vychladne, na něj můžeme začít vrstvit tvarohovou náplň. Já pak dávám celý dort i s tvarohovou vrstvou ještě vychladit do lednice, aby se mi pak lépe pracovalo s polevou. Nakonec dort rovnoměrně polijeme polevou a ozdobíme kokosem. Dort dáme pak stuhnout do lednice a je hotovo. Přeji vám dobrou chuť a budu se těšit u dalšího videa.